Ahoj děti. Na straně označené Děť 2 nás čeká čtvrté cvičení. A toto cvičení vy zvládnete zcela samostatně. Prosím, přerušte video. Vypracujte, vraťte se a porovnáme řešení. Máte skvěle. U tohohle cvičení by to bez čtení zadání nešlo. Ono to nejde ani u jiného cvičení, ale tady obzvlášť. Takže já si musím přečíst zadání. Nakresli loďku. Kreslit loďku, tak to bych snad zvládnul. Takže nejdřív nějaká vodní hladina. A má to být malá loďka. Malá loď. Je loďka. Tady je takhle. A už tam mám loďku a já si k té své loďce přidám ještě malou plachtu. Tak tohle je moje loďka. A vaše? Možná, že je vybarvená. Já už jsem to nechtěl zdržovat. Gratulace k vaší loďce.